letos tady máme další už tradiční divadelní přehlídku oblastní Dětská scéna 2019 v Desné s názvem Odesenského medvěda. Je úplně výborný, že se koná, protože si myslím, že tak jako každý rok je to pro děti svátek a doufám, že pro diváky taky. No, já jsem tady byl poprvé, když se medvěd úplně zahajoval. Řekl bych, že tenkrát to bylo ještě takový všechno jakoby neskušený, že se teprve hledalo. A jsem strašně rád, že to vyrostlo. My jsme dětská porota, jsme tři a my máme za úkol prostě vybrat toho nejlepší skupinu, co prostě umí to zahrát, mluví hlasitě, prostě co se nám líbí. Jsou to tři chlapci, letos chlapci, dřív to byly dívky, tak jsme zvědaví, jaký budou mít hodnocení a kdo vyhraje. Jako každý rok jsem přijel do Desné moderovat soutěžní přehlídku Desenského medvěda a jsem rád, že už se to stalo dobrou tradicí. Letos se nám sjelo 6 souborů, z toho 5 stálic a jeden nový soubor z Liberce. Je to třída, která se věnuje divadelnímu kroužku. Plus tady máme hosta, což je Tanvaldský divadelní kroužek, který nám v průběhu představení tady zprostředkuje divadelní dílničky pro děti, které čekají na vyhlášení, tak aby měli nějakou zábavu z toho i. My jsme teda na začátku, takže jsme viděli teďka jenom první představení, ale zdá se mi, že to teda vyrostlo, že ten medvěd, venkoncem i ten nafukovací medvěd je daleko větší. Jaký obvykle bývají ta divadelní představení dětská? No, určitě bývají hrány s nadšením, s radostí a občas i s docela velkým potenciálem divadelním. Soubory každoročně se lepší, protože je tady celá řada těch skalních příznivců, kteří si na každý rok představí nějaké vystoupení a je vidět, že ty podněty od poroty berou vážně, zabývají se tím a s těmi dětmi pracují a nejenom s těmi dětmi, ale hlavně sami se sebou, což je hrozně fajn a stejně taky důležitý, že každý rok, tak i letos, se objeví nějaký nový soubor a to dodává přehlídce jenom vlastně lesk a slávu a její to ke cti. A ty už jsi taky tak trošku pamětník, ty pamatuješ vlastně medvěda, no už dlouho, že? Pamatuju medvěda velmi dlouho, vlastně pamatuju ještě doby, kdy to byla přehlídka Dospělí hrají dětem, kdy jsme společně my dva tady toho medvěda vyhráli. Se mně asi zatím líbilo to taneční vystoupení, protože to měli docela dost vymakaný a líbily se mně hodně ty sukně, jak se tam točili a mávali se s nima. Mně se líbilo to první vystoupení, jak tam museli žila tam věci bez učitelky, jak ta holka musela jet do nemocnice a jak to musela za mní udělat a pak se jí líbily najednou ty nápady. Mně se líbilo to první vystoupení, měli to hodně vymakaný a líbilo se mi to, že ta holka měla hodně nápadů. Odborná porota nominuje na krajskou přehlídku jeden soubor plus doporučí další soubory, můžou být až tři. A dětská porota vyhlásí vlastně cenu dětského diváka a to je Desenský putovní medvěd, velký plyšový medvěd. Pro vás jako pro předsedkyni poroty je to náročné? No samozřejmě umět posoudit, co je kvalitní a co ne, je vždycky náročné. My máme možnost jednu inscenaci nominovat a podle toho, kolik bude dobrých, tak můžeme navrhnout a to se bude ještě dál z toho vybírat do krajské přehlídky. My předáme Desenského medvěda,
který samozřejmě tady je kousek. Soubory od organizátorů dostanou věcné dárečky a vedoucí souboru většinou květinu a potlesk od diváků. Je náročné sehnat ty soubory na přehlídku? Už to náročný není, jezdí tradičně prakticky pořád stejný, plus většinou se objeví jeden, dva nový, takže pak se to takhle střídá, ale většinou jezdí stálice, které už sem jezdí leta.